Funkci viceprezidenta vykonávám už několik let, tuším, že od roku 1994. Pokud jde o současnou funkci viceprezident pro zahraniční vztahy a EU, tak v tomto volebním období předpokládám další pokračování v dobrých vztazích se sousedními zaměstnavatelskými svazy, především samozřejmě se slovenským, s rakouským, s německým. A všeobecně bych rád přispěl k zefektivnění členství České republiky v Evropské unii.